Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný sváteční podvečer vám přeji ze studia Berlína Svobodného rádia. Jak se tak nějak ve Svobodném rádiu již stalo zvykem, tak vyšly svátky na vysílání v hlavním vysílacím čase opět na mě, a protože samozřejmě v době svátku spousta lidí, hostů, tak si ty svátky chtějí užít, takže dnes budu mít z tohoto důvodu vysílání já sám. Nebojte se, vysílání bude opět nabité informacemi a mám pro vás i takové velikonoční poselství. Tak. A protože je pátek a máme samozřejmě dvouhodinové vysílání, tak je pro vás, pro naše posluchače, připraven i studiový telefon na čísle 608 065 958, na který můžete posílat v první části našeho pořadu, samozřejmě SMSky tak, jak jste zvyklí, no a od 20. hodiny a 15. minuty potom můžete na tento studiový telefon i volat. Já se budu samozřejmě na vaše telefonáty moc těšit. Tak, Jirka Froněk, tak dneska, jak jsem říkal, taktéž ve vysílání nebude, ale já jsem s ním dnes hovořil a dozvěděl jsem se od něj zajímavou zprávu, respektive mám pro vás zajímavý vzkaz. On mi totiž sdělil, že se bavil v Karlových Varech s paní pošťačkou z jedné pošty, která tedy bude v červnu uzavřena a bude zrušena. A představte si, že ta paní pošťačka mu prozradila, že všichni ti pracovníci této pošty dostali výpovědi ještě vůbec předtím, než vlastně se do veřejné dostala informace právě týkající se toho těch zrušení mnoha poboček pošty. Což je samozřejmě velice zajímavé, a Jirka Froněk mě právě poprosil, abych vám tuto zprávu předal. No a když už jsme u té České pošty, tak já jsem si pro vás tady trošičku sestříhal proslov Andreje Babiše, který měl k České poště v Poslanecké sněmovně, je to pár minut, a tenhle na tomto proslovu mě zaujalo pár věcí, které samozřejmě ne každý člověk, nebo já bych si troufl říct, drtivá většina lidí tak nepostřehla. Já vám ten proslov nyní pustím, má to opravdu jenom asi, myslím, 2 nebo 3 minuty, a potom si ho následně trošičku rozebereme. Protože nejde zde o to, jestli má člověk sympatie nebo antipatie k Andreji Babišovi, ale k těm informacím, které on tam právě poskytl. Takže já si to zde připravím a zde je tedy ten zmíněný sestřih. Českou poštu zničili tradiční strany. ODS, KDU, ČSSD. České poště byl Chovanec. Dělali kšefty. Stejná agentura, která radí panu premiérovi. Vždyť ten Růžička tam je. Celá ta parta od OKD a všechno. O čem tady vykládáte? Kdybyste aspoň mlčeli. Ano, Babiš nepodporoval korupci nikdy. Jak se podívejte na ty smlouvy. Jak to teče do Kolína, nevím, co to tam vyráběli, Hovinka, nebo co tam vykládá, to je jako neuvěřitelné, ty smlouvy. A jsou začerněné, aby lidi nevěděli, co
Stále jsou tam nějaké mediální tréninky, tam stále trénujou někoho na té poště a dělají kšefty. A normálně dělají kšefty, takže já nechápu, proč vy mě berete do úst tady. Nebo to, já jsem založil protikorupční hnutí a na poště se historicky kradlo. Ne, dělají si kšeftíky, smlouvičky. Stále tam někdo trénoval. A teďka chtějí 40 milionů, na co chtějí? Proč 40 milionů? Dal jsem tam kratinu nejlepšího ředitele České pošty. Toho vyhodili, protože se ptal. Toho vyhodili, Topolánek ho vyhodil. To byl nejlepší ředitel. A měl skvělý plán. Takže vy jste zničili tradiční demokratické strany Českou poštu, že jste ji obrali o ten největší kšeft. A vy jste seděl ve vládě a vy jste v červnu 2017, potom, co mě Sobotka vykopl z vlády, tak jste podepsali smlouvu na 10 let Českou poštou. Od roku 2017 do 2027. Tak o čem tady vykládáte zase? Tak to byl Andrej Babiš. A pokud jste pozorně poslouchali, tak on na konci tohoto sestřihu prohlásil jednu velice zajímavou, nebo pronesl jednu velice zajímavou větu. A to tu, kde zmínil tradiční demokratické politické strany. Mě tohleto jeho vyjádření zaskočilo. Protože samozřejmě o zakázek na plácání hovínek dětmi a podobný, tak jsme slyšeli všichni. Ale právě ten výraz tradiční politické strany. Já vám teď vysvětlím, proč mě to zarazilo. Protože tradiční strany, tento pojem, používá v Německu AfD. Nikdo jiný ho nepoužívá. A my víme, že Andrej Babiš má na Německo samozřejmě silné vazby, protože tam má taky spoustu svých podnikatelských záměrů. A mně se tak nějak zdá, i podle té jeho poslední retoriky, jako kdyby se začal stavět do, řekněme, takové té opravdové opozice. A to je téma, které já bych chtěl s vámi společně, hlavně teda v druhé části programu, rozebrat, protože mě velice zajímá právě váš názor, a to i zejména v souvislosti, jestli by do budoucna bylo nebo nebylo možné, kdyby ANO šlo do vládní koalice s SPD. Tak, takže proto jsem vám to pouštěl a proto jsem vám vlastně na toto chtěl upozornit, protože je to velmi zajímavé. Jinak ještě jedna věc, jenom připomenu, že Evropský parlament schválil minulý týden něco jako byla Marrakešská deklarace, týká se to samozřejmě uprchlictví a migrace. A nebo globální migrační pakt, který Babišova vláda, když byli z ČSSD ve vládě, tak ho smetla ze stolu poté, co ho smetlo ze stolu Rakousko. Jak vidíme, tak Evropská unie, respektive Brusel, tak zůstává stále ve střehu a zkoušejí to pořád a pořád znova. Tak. To je tedy k tomuto tématu ode mě všechno a jdeme na další zajímavá témata, na témata geopolitická, protože já jsem našel nebo narazil na docela pár zajímavých zpráv. První zprávy, které vám teďkon předložím, tak se týkají toho, co asi zajímá vás ze všeho nejvíc, a to je ekonomika. Šéfka Měnového mezinárodního fondu totiž vyzývá k rychlé restrukturalizaci dluhu slabších států. No a Měnový mezinárodní fond prosazuje nové mechanismy restrukturalizace dluhu chudších zemí. Tento tlak však blokuje, zkuste hádat kdo, Čína, Peking. No ale s tím se tedy údajně počítá.
Svět naléhavě potřebuje účinnější restrukturalizaci dluhů ohrožených zemí, jak uvedla šéfka Mezinárodního měnového fondu Kristalina Georgievová během své nedávné návštěvy Číny. Ostatní členové MMF Čínu obvinují, že v tomto směru blokuje nutné kroky. Podle agentury Bloomberg Georgieva ve svém projevu na fóru v Bao zdůraznila, že je důležité, aby země s relativně silnější pozicí pomáhaly slabším členům našeho globálního společenství. Měnový mezinárodní fond předpokládá, že růst čínského HDP v letošním roce zrychlí na 5,2%, což je jedno z nejrychlejších temp růstu na světě. Současně se 60% zemí s nízkými příjmy nachází v dluhové krizi nebo se jí blíží a mnohé z nich dluží Pekingu miliardy dolarů. Několik faktorů, jako je v současnosti vyšší inflace, rostoucí úrokové sazby v USA a silnější dolar, zvýšilo pro tyto státy náklady na půjčky. No a vytvořením takových mechanismů by přineslo značné výhody oběma stranám, jak uvedla Georgievová ve svém projevu a dodala k tomu, úspěch by odstranil důležitý zdroj nejistoty pro globální obraz. Šéfka MMF dále uvedla, že zapojení Číny do takzvaného společného rámce pro restrukturalizaci dluhu a kulatého stolu o globálním státním dluhu je velmi vítané. Agentura Bloomberg však uvedla, že některé západní země, včetně Spojených států amerických, obvinili Peking z přílišné váhavosti při poskytování mechanismů úlevy. Tato problematika bude mít vzájemné místo na jarních zasedáních Měnového fondu a Světové banky, která se uskuteční už příští měsíc. No a podle finanční tiskové agentury brání pokroku v jednání o zadlužení Zambie například požadavek Číny, aby do restrukturalizace byly zahrnuty půjčky od multilaterálních rozvojových bank a domácích věřitelů. USA a další země takové návrhy ale odmítly. Výkonný ředitel MMF ve svém samostatném vystoupení varoval, že rostoucí úrokové sazby vytvářejí značný tlak na zadlužení různých zemí. To vedlo k napětí v předních ekonomikách i mezi věřiteli. No a podle deníku Guardian Georgiová uvedla, že světová ekonomika letos poroste pouze o 3%. Takže německá ekonomika Číny poroste na 5,2% a zbytek pouze 3%. Rostoucí náklady na půjčky související s válkou na Ukrajině a důsledky pandemie COVID-19 budou růst ještě více tlumit. No a ředitelka Mezinárodního měnového fondu Kristalina Georgiová činí velice drastická prohlášení týkající se světové ekonomiky. Před značnými riziky varuje v rozhovoru i Evropská centrální banka. Šéfka Mezinárodního měnového fondu Georgiová varovala, že světová ekonomika čelí vysokým rizikům v důsledku otřesu ve světovém bankovním sektoru. To se týká pádu a krachu těch bank, jak jsme nyní v poslední době sledovali. Georgiová, výkonná ředitelka washingtonského věřitele poslední instance, na konferenci v Pekingu uvedla, že rostoucí úrokové sazby vytvářejí značný tlak na zadlužení různých zemí. To vedlo k napětí v předních ekonomikách, včetně věřitelů. A Georgiová podle Guardianu uvedla, že světová ekonomika letos poroste pouze o 3%, jak bylo zmíněno, a rostoucí náklady na půjčky spojené s válkou na Ukrajině a důsledky pandemie COVID-19 budou růst ještě více tlumit. No a šéfka Mezinárodního měnového fondu také zopakovala stále hlasitější varování podnikatelů. Řekla, že je zřejmé, že po nedávném pádu banky Silicon Valley a záchraně banky Credit Suisse švýcarskou vládou se zvýšila rizika pro globální finanční stabilitu. Cituji, v době vyššího zadlužení vede rychlý přechod do dlouhého období nízkých úrokových sazeb k mnohem vyšším úrokovým sazbám.
nezbytným pro boj s inflací, nevyhnutelně k napětí a zranitelnosti, jak ukazuje nedávný vývoj v bankovních sektorech některých vyspělých ekonomik. Její drastické komentáře se shodují s varováním Evropské centrální banky, že nedávné otřesy v bankovním sektoru budou mít reálný dopad na globální ekonomiku a růst. Viceprezident Evropské centrální banky Luis de Guindos v rozhovoru pro britský Business Post uvedl, že Centrální banka Evropské unie se obává, že problémy v bankovním sektoru mohou vést k nižšímu růstu a budou tlumit inflaci. Máme dojem, že povedou k dalšímu zpřísnění úvěrových standardů v eurozóně a to možná bude mít dopad na ekonomiku ve smyslu nižšího růstu a nižší inflace. No a Guindos upozornil, že s rostoucími ekonomickými tlaky ve Spojeném království, Evropské unii a USA by mohly tzv. Stínové banky, finanční instituce tedy mimo bankovní sektor, odhalit další trhliny ve finančním systému. Domníváme se, že by to mohlo být zdrojem problému pro celý finanční systém a že je třeba být opatrný. Tyto instituce, které nepodléhají dohledu centrálních bank, jako je Evropská centrální banka, v době velmi nízkých úrokových sazeb podstupují velká rizika a mají přitom rostoucí podíl na finančním systému v Evropě. Na pozadí bankovní krize posledních týdnů se investoři obávají o své vklady a masivně utíkají do fondů peněžního trhu. Poté, co pád dvou amerických bank a záchrany banky Credit Suisse vyvolali obavy o bezpečnost bankovních vkladů, investoři v posledních týdnech nalívají do amerických fondů peněžního trhu extrémní částky. Největšími vítězi tohoto masivního přesunu se zatím staly banky Goldman Sachs, JP Morgan, Chase a Fidelity. A teďkon další zajímavá zpráva, která se týká ekonomiky, tak se týká samotného dolaru. A teď dobře poslouchejte, protože podíl dolaru na devizových rezervách nadále trvale klesá. Úpadek světové rezervní měny postupuje. Podíl dolaru na světových měnových rezervách klesl na nejnižší úroveň, a to od roku 1994. Podíl amerického dolaru na světových devizových rezervách klesl na konci čtvrtého čtvrtletí na 58,4%, jak ukazují nové údaje Coffer MMF. To je nejnižší úroveň od roku 1994. Ještě na konci 70. let se podíl dolaru na světových měnových rezervách pohyboval kolem 85%. Když však v USA explodovala inflace, ostatní centrální banky se zastyděly a začaly se zbavovat cenných papírů denominovaných v dolarech. V 80. letech inflace v USA opět klesla. Trvalo však dlouho, než svět znovu získal důvěru v dolar. Podíl dolaru na světových měnových rezervách nadále klesal a svého minima dosáhl až v roce 1991 s podílem pouhých 46%. V dalším průběhu 90. let podíl dolaru opět rostl, dokud nebylo zavedeno euro, které si nárokovalo větší podíl na světových měnových rezervách. Od té doby jde dolar víceméně nepřetržitě dolů. Americký dolar v rezervních aktivech znamená, že zahraniční centrální banky a další zahraniční oficiální instituce drží aktiva denominovaná v amerických dolarech. Většinou se jedná o americké státní dluhopisy, ale také o americké podnikové dluhopisy nebo cenné papíry kryté hypotékami. Tyto instituce drží i jiné devizové rezervy než dolarová aktiva. Držba v jejich vlastní národní měně se však do devizových rezerv nezapočítává. Proto se do devizových rezerv nezapočítávají ani držby federálního rezervního systému v dolarech. V dolarovém vyjádření držely zahraniční centrální banky na konci čtvrtého čtvrtletí aktiva denominovaná v dolarech v hodnotě 6,47 bilionů amerických dolarů.
přestože podíl dolaru od roku 2014 klesá, dolarová držba se zvýšila ze 4,4 bilionu dolarů v roce 2014 na 7,1 bilionu dolarů ve třetím čtvrtletí roku 2021. Až ve čtvrtém čtvrtletí 2021, kdy Fed začal mluvit o ukončení uvolněné měnové politiky a zahájení zvyšování sazeb, byl zaznamenán pokles dolarových aktiv o 621 miliard dolarů, jak uvádí Wallstreet.com. Euro je druhou nejvýznamnější rezervní měnou s podílem 20,5% na konci čtvrtého čtvrtletí. Jen třetí největší rezervní měna měl podíl 5,5%. Britská libra, čtvrtá nejvyšší rezervní měna, měla podíl 4,9%. Čínský renminbi, pátá největší rezervní měna, v loňském roce poněkud ztratil. Jeho podíl do konce čtvrtého čtvrtletí klesl na 2,7%. Tímto tempem nebude juan v příštích desetiletích konkurovat dolaru jako rezervní měna. Na šestém, sedmém a osmém místě následují kanadský dolar, australský dolar a švýcarský frank. A pak jsou tu některé měny s ještě menším podílem, které dohromady tvoří podíl 3,4%. Já jen připomenu, ale že Rusko uzavřelo, pardon, Brazílie uzavřela s Čínou nyní dohodu, že budou mezi sebou obchodovat v těch jejich vlastních měnách a nebudou přepočítávat, vlastně nebudou provádět tyto obchody v dolaru. Co je další zajímavostí, takže centrální banky pokračují v rozsáhlých nákupech zlata. Možná si všichni vzpomenete, jak se za Tošovského a dalších rozprodali tuny zlata pod cenou v podstatě a to zlato vlastně z České národní banky tak téměř úplně zmizelo. No a centrální banky, světové centrální banky nevykazují žádné známky toho, že by chtěli opět zpomalit nákupy zlata. Své držby zlata masivně zvyšují již 11 měsíců. Podle nejnovějších údajů Světové rady pro zlato vzrostly v únoru zlaté rezervy světových centrálních bank o dalších 52 tun čistého zlata. Jednalo se již o 11. měsíc v řadě, kdy centrální banky zvýšily své zlaté zásoby. V prvních dvou měsících letošního roku činily čisté nákupy zlata centrálními bankami celkem 125 tun. Jedná se o nejsilnější začátek roku od roku 2010. Největším kupcem byla v únoru samozřejmě Čína. Její centrální banka zvýšila své zásoby zlata o 24,9 tuny. Jednalo se o čtvrtý měsíc v řadě, kdy Čína vykázala nákupy zlata. Za tyto čtyři měsíce se čínské zlaté rezervy zvýšily celkem o 102 tun. Čínská centrální banka již v letech 2002 až 2019 nashromáždila celkem 1448 tun zlata. Pak ale najednou z Číny žádné další zprávy nepřicházely. Až v listopadu 2022 centrální banka této země nákupy zlata opět ohlásila. Dlouhodobé spekulace o tom, že Číňané mohli v letech 2002 až 2019 tajně pokračovat v navyšování svých zlatých zásob a že mohou mít o tisíce tun zlata více, než je oficiálně uváděno, však pokračují. No a v loňském roce došlo k velkému neohlášenému nárůstu držby zlata centrálními bankami. Mezi centrální banky, které své nákupy v minulosti často neoznamovaly, patří kromě Číny také Rusko. Nejen tyto dva státy by však měly motivaci k tajným nákupům zlata, protože už dávno nejsou jedinými státy, které chtějí snížit svou závislost na dolaru a považují zlato za reálnou alternativu. Tak, teď toto byly zajímavosti ze světa ekonomiky globální a my se nyní přesuneme k tématu
k tématu bezpečnosti a k tématu, můžeme říct, vojenství. Zůstaneme u Číny, protože čínské ponorky s jadernými zbraněmi drží USA na uzdě. Čína dosáhla obrovského pokroku ve vývoji svých jaderných ponorek a nyní je vedle Ruska dalším rovnocenným jaderným protivníkem USA. Podle zprávy Pentagonu Čína poprvé drží na moři nejméně jednu ponorku s jadernými balistickými raketami. Podle zprávy čínská flotila 6 ponorek třídy Yin provádí téměř nepřetržité hlídky od ostrova Hainan až po Jihočínské moře. Lodě jsou vybaveny novou balistickou střelou delšího doletu, která podle analytiků může dosáhnout až do USA. Tento detail ve 174 stránkové zprávě amerického ministerstva zahraničí vzbudil koncem listopadu jen malou pozornost. Zdůrazňuje však rozhodně lepší schopnosti Číňanů. Jak cituje agentura Reuters, takže to prosím vás není žádná proruská propaganda, ale přímo informace poskytnuté západní agenturou Reuters, 4 regionální vojenské ataše obeznámené s námořními operacemi a 5 dalších bezpečnostních analytiků. Přestože Austrálie v rámci dohody AUKUS uvede v příštích 2 desetiletích do provozu své první ponorky s jaderným pohonem, neustálé čínské hlídkování s balistickými raketami na moři zatěžuje vojenské zdroje USA a jejich spojenců, kteří zintenzivnili nasazení ve stylu studené války. Cituji, chceme, aby se je naše SSN, což je zkratka pro ponorky s jaderným pohonem, snažili zastínit, uvedl v soukromém rozhovoru Christopher Twomey, bezpečnostní výzkumník z americké námořní školy US Naval Postgraduate School v Kalifornii. Ale klíčové je, že informace, téměř nepřetržité hlídkování, se změnily tak rychle, že nevíme, co se ještě dalšího změnilo. No a nové čínské hlídky poukazují na zlepšení v mnoha oblastech, včetně logistiky, velení, řízení a zbraní. Ukazují také, že Čína začala provozovat své ponorky s balistickými raketami stejným způsobem jako USA, Rusko, Velká Británie a Francie po celá desetiletí, jak tvrdí vojenští ataše, bývalí ponorkáři a zmínění bezpečnostní analytici. Čína by mohla zahájit jaderný protiútok, i kdyby byly její pozemní rakety a systémy zničeny. Podle klasické jaderné doktríny to protivníky odrazuje od prvního úderu. Čínské ponorky jsou v současné době vybavovány raketami třetí generace s názvem JL-3, jak v březnu při slyšení v americkém kongresu uvedl generál Anthony Cotton, velitel amerického strategického velení. Díky odhadovanému doletu přes 10 000 kilometrů a schopnosti nést více hlavic umožní tato raketa Číně poprvé dosáhnout USA z čínských pobřežních vod, jak uvádí zpráva Pentagonu. Dřívější zprávy uváděly, že JL-3 by měla být nasazena až poté, co Čína v příštích letech uvede do provozu své ponorky nové generace typu 096. Podle Tichomořské flotily má americké námořnictvo v současné době přibližně 200 útočných ponorek s jaderným pohonem, se zkratkou SSN, rozmístěných v Tichomoří, například na ostrovech Guam a Havaj. V rámci programu AUKUS budou americké a britské jaderné ponorky od roku 2027 rozmístěny ze západní Austrálie.
Tyto americké a britské ponorky jsou hlavní zbraní při pátrání po ponorkách s balistickými raketami a jsou podporovány hladinovými loděmi a pozorovacími letouny P-8 Poseidon. Spojené státy mají rovněž na mořském dně v klíčových námořních trasách instalovány senzory, které slouží k odhalování ponorek. No a USA jsou Ruskem a Čínou ohromeny. Timothy Wright, odborník na obranu z Londýnského mezinárodního institutu pro strategická studia, řekl agentuře Reuters, že americké síly by situaci pravděpodobně zvládly již nyní. V příštích 10 až 15 letech však budou muset nasadit více prostředků, jakmile Čína nasadí své ponorky typu 096 Stealth. Rychlý rozvoj čínských jaderných sil znamená, že se američtí strategové budou muset poprvé vypořádat se dvěma rovnocennými jadernými protivníky. Jak dodal, to bude pro Spojené státy znepokojující, protože to zahltí americké obranné síly, ohrozí to více cílů a bude nutné to řešit dalšími konvenčními a jadernými kapacitami, uvedl dále. Komunikace je pro ponorky s balistickými raketami, které musí v rámci své mise zůstat skryté, kritická a složitá. Ponorky třídy Yin, které budou v příštím desetiletí nahrazeny typem 096, jsou relativně hlučné a snadno lokalizovatelné, jak uvedli vojenští přidělenci. Hans Christensen, ředitel projektu Nuclear Information Project při Federaci amerických vědců, očekává, že s příchodem rakety JL-3 budou čínští strategové udržovat své ponorky především v hlubokých vodách Jihočínského moře, kde Čína opevnila četné základny. Colin Koch, bezpečnostní výzkumník ze singapurské S. Rajaratnam School of International Studies, uvedl, že Čína by mohla udržovat své ponorky s balistickými raketami v baště chráněných vod poblíž pobřeží. Kdybych byl plánovačem, chtěl bych mít své strategické odstrašující prostředky co nejblíže a Jihočínské moře je proto ideální. Rusko také drží většinu ze svých 11 ponorek s balistickými jadernými střelami z velké části u svých arktických břehů, zatímco ekvivalentní ponorky Spojených států, Francie a Velké Británie jsou mnohem více rozptýleny, cituje agentura Reuters 3 analytiky. Christensen očekává, že se ozbrojené síly Čínské lidové republiky a USA budou o sebe stále více otírat, což zvýší pravděpodobnost nechtěného konfliktu. Američané se samozřejmě snaží proniknout do této bašty a zjistit, co mohou a co potřebují udělat, takže tam může dojít k napětí a incidentům. Tak, toto je zpráva, která je velice zajímavá, protože samozřejmě každý, kdo trošičku zná historii, tak ví, že to byly právě ponorky, které hrály jednu z hlavních rolí v druhé světové válce a že díky tomu, že Němci vlastně tyto zbraňové systémy zanedbali, tak i to vedlo k jejich pádu. Jsou o tom zajímavé dokumenty k dohledání. Tak, máme ještě 20 minut do konce první části vysílání a abych vás dneska nezatěžoval jenom zprávami, protože zprávy jsou většinou negativní, jak všichni víme, a když máme ty Velikonoce, tak já jsem si připravil pro vás, nebo převzal s laskavým dovolením autora Robert Royal se jmenuje, takové, řekněme, zamyšlení, nebo takový text, který
je určen právě k Velikonocům. Ten text se jmenuje Záhadný týden. Stvořitel vesmíru tedy vjel do svatého města na oslu a volal Hosana, což znamená Hosana, chvalte a klanějte se tomu, který zachraňuje. To je pravda. Je ovšem celkem jisté, že kromě zmatených očekávání ohledně obnovy Izraele, která měla převážně nejasný politický charakter a měla za cíl svrhnout široký a hluboký stát, tedy Řím, který v té době okupoval svatou zemi, lidé, kteří křičeli a odkládali své pláště a palmové ratolesti, moc nevěděli, co dělají. To je sázka na jistotu, protože po 2000 letech křesťanských modliteb, křížových výprav, kázání, mučedníků, zpovědníků, svědců, mudrců, exorcistů, teologů, filozofů, malířů, sochařů, básníků, romanopisců, skladatelů a polemiků, tomu také tak docela nerozumíme. Proč musel spasitel přijít na svět a dělat a trpět všechno to, co nyní dělá a trpí, aby přinesl skutečnou obnovu Izraele a celého světa? Jedním slovem, aby učinil všechno nové? Víme, co udělal. Nevíme přesně, proč to muselo být právě takhle, jak si to připomíná, jak si připomínáme tento týden. To vše je řečeno teologickým žargonem tajemství, to jest pravda, o níž můžeme uvažovat, protože nám byla zjevena. Můžeme například říci, že pouze Bůh sám může odčinit urážku své nekonečné dobroty prvotním hříchem. Ale jak to dělá, to není otázka, na kterou by dokázal najít odpověď i ten nejgeniálnější lidský mozek. Je to zkrátka nad naše síly. A to je právě dobře, protože si musíme uvědomit, že nás může spasit jen něco, nebo spíše někdo mimo nás. Sami sebe nezachráníme. Vždy bylo smutnou skutečností veřejného života, že vůdci mohou pokoušet lidi, kteří by mohli volat Hosana, aby místo toho volali ukřižuj ho. Věděli to i velcí pohané. Jak říká jedna z Platónových postav ve druhé knize Republiky, spravedlivý, který má takovou mysl, je bičován, mučen, spoután, jsou mu vypáleny obě oči a nakonec, když projde vším zlem, je ukřižován. V minulém století jsme byli svědky rostoucího odklonu od křesťanství a nástupu několika politických mesiášů, kteří slibovali spásu, osvobození a ráj na zemi. A místo toho přinesli vraždění, bídu a útlak v průmyslovém měřítku. Od počátku nového tisíciletí pokračujeme v naší veselé lidské cestě. Vraždění milionů lidí v děloze ve jménu osvobození žen, podpora mrzačení mladých lidí ve jménu sexuálních ideologií, víra, že se můžeme zachránit tím, že se navzájem přinutíme k tomu či onomu politickému uspořádání. Samozřejmě existují politické věci, které stojí za to dělat, ale v pravém slova smyslu nás zachraňuje, ustanovuje eucharistii, prochází strašnými mukami a dále až k vítězství nad nejhorším utrpením a smrtí, jeho zmrtvých vstání je konečným triumfem. Dnes je však obzvláště obtížné toto všechno pochopit, protože stále více lidí, kteří se kdysi možná nazývali křesťany, sotva ví, co udělal, natož aby věřili, že to má nějaký význam pro jejich dnešní život. Ještě horší je, že ti z nás, kteří se stále hlásí ke křesťanství, to všechno považují jen za dávno zavedená dogmata, která je snadné pochopit a příliš rychle je přijmout jako samozřejmost.
Moudrá paní Flannery O'Connorová to věděla lépe a jako často se k jádru věci dostala prostřednictvím jedné ze svých svérázných postav. Ta nám pomáhá obnovit překvapivost i svěžest celého velikonočního příběhu a nechává nás skutečně promlouvat o tom, co Bůh učinil. Dmistiv, uprchlý trestanec v povídce Dobrého člověka je těžké najít, to vyjadřuje takto. Neměl to dělat. Vyvedl všechno z rovnováhy. Pokud udělal to, co řekl, pak nemáš jinou možnost, než všechno zahodit a následovat ho. A pokud to neudělal, pak ti nezbývá, než si těch pár minut, které ti zbývají, užít, jak jen to jde. Tím, že někoho zabiješ, podpálíš mu dům nebo mu uděláš nějakou jinou ošklivou věc. Žádné potěšení, ale podlost. Cizinec je vrah a bude vraždit znovu. A uvádí případ v termínech, které se mohou zdát příliš. Ale není to tak, že jedinou alternativou k následování Krista a skutečné spáse je následování sebe sama? Právě proto, že outsider je zlý a ví, že zlo je rozšířeno po celém světě, ví také, že by bylo nutné narušit rovnováhu všeho, aby bylo dosaženo skutečného osvobození od zla, které nás provází od počátku věků. Rozumí tajemství, o kterém bychom měli tento týden hluboce přemýšlet. Život v demokratické společnosti je obecně dobrá věc, zejména pokud je systém pečlivě strukturován tak, aby se z démosu, tedy lidu, nestal bouřící se dav. Potřebuje také veřejnou kulturu, která neposiluje demagogy, politiky, kteří lidu lichotí, že oni a jejich vlastní tohy jsou dobré a jsou měřítkem dobra. Pokud se budou řídit pouze politiky, kteří nejsou vždy nejlepšími vzory našeho druhu, dobro zvítězí, jenže ti ostatní jsou zlí. Svatý týden je čas, kdy můžeme na chvíli odložit polemiky. Brzy se znovu objeví, a to s velkou silou. Mediální prostředí, ve kterém se právě nacházíme, je jako každodenní bičování záměrně rozdmíchávanými kontroverzemi, které dost rychle zmizí, aby je nahradili jiné. Potřebujeme od toho všeho na chvíli odtrhnout oči, od sebe a svých povrchních neodpovědí, protože potřebujeme pomoc odjinut, z nevyčerpatelného tajemství, které nedokážeme pochopit. Tajemství tohoto týdne, které je naší jedinou nadějí a spásou. Tak, Robert Royal je šéfredaktorem časopisu The Catholic Think a prezidentem Faith and Reason Institute ve Washingtonu DC. Jeho poslední knihy jsou Columbus a krize západu a Deeper Vision – The Catholic Intellectual Tradition in the 20th Century. Tak, takže to bylo velikonoční poselství. Mně se tady z něho nejvíc líbí ten odstavec, který hovoří o tom životě v demokratické společnosti, kde tady uvádí, že je obecně dobrá věc, zejména pokud je systém pečlivě strukturován tak, aby se z demosu, tedy lidu, nestal bouřící se dav. No a potřebuje také veřejnou kulturu, která neposiluje demagogy, politiky, kteří lidu lichotí, že oni a jejich vlastní tohy jsou dobré a jsou měřítkem dobra. My to nyní v přímém přenosu v podstatě sledujeme nejen na našich politicích, zejména na našem hlavním, řekněme, nebo na našem premiérovi, panu Fialovi, kterého můžeme připsat k tomu politiku právě, jehož posiluje, nebo kteří lichotí lidů a říkají jim, že jejich vlastní
touhy jsou dobré a jsou měřítkem dobra. To je to, co pan Fiala neustále hovoří o té takzvané hodnotové politice a o těch hodnotách Evropské unie a hodnotách Západu. A samozřejmě to bylo úplně to první, co mě se v tomto, pardon, co mě se v tomto případě vybavilo, tedy právě postava nebo osoba pana Fialy. Je to bohužel tak, že lidé nebo většina společnosti opravdu raději volí toho, kdo je takzvaně slušný nebo se vyjadřuje spisovně, je uhlazený a takzvaně nedělá ostudu, než aby si zvolili někoho, kdo skutečně do politické pozice patří a rozumí právě například nebo zejména ekonomice a dalším věcem. Takže proto se mi i toto velikonoční poselství, můžeme to tak nazvat, líbilo. Tak, a protože já už mám pro dnešek všechno to, co jsem s vámi chtěl probrat vyřízené, tak máte teď prostor vy, milí posluchači, můžete klidně psát a můžete volat na studiový telefon 608 065 958, který je pro vás připraven. Tak. A protože tady žádné dotazy od vás nemám, tak se můžu mrknout tady do e-mailu, protože jsem v něm dlouho nebyl. Já to totiž moc nestíhám, protože těch e-mailových účtů obsluhuju asi tak něco kolem 50. Takže já se tady zkusím přihlásit a možná, že tu budeme mít nějaké zajímavost. Mail. Tak, máme tady od pana Čeňka zprávu. Pane Zdeňku, sleduju vaše pořady velmi dlouho, nebudu zdržovat, co se týká pošt. Je to průser na vesnicích, se to řeší formou Pošta Partner, buď to je to pod obcí, nebo si to vezme nějaký soukromník nebo obchod. Ty pošty jsou umístěné kdekoliv, jako v Německu, to jsem tam zažil. Služby fungovaly a to je základ. Pro dnes miluji tuto zemi, ale nenávidím tento stát. Tak já děkuju panu Čeňkovi za tento e-mail. Teď bude, co se týče těch poboček pošt, tak bude hodně záležet na vedení měst a obcí, jak se dokážou vlastně postarat o ty pobočky, které budou zrušeny a jestli dokážou zřídit adekvátní náhradu. Tak, tady máme další e-mail. Dobrý den, pane Chytro, předem vám děkuji za informace, které sdělujete nám posluchačům ve vašich vysíláních na Svobodném rádiu. Chci vás požádat o poskytnutí více informací o Istanbulské úmluvě, kterou ještě Česká republika neratifikovala. Chtěl bych mít větší povědomí o této problematice. Jsem otcem dvou dětí 8 a 14 let, které bych chtěl postupně seznamovat s ideologickou hrůzou, která se na nás tlačí z EU. Rád bych se vás ještě zeptal, zda nevíte, jestli se bude v dohledné době konat nějaká akce pro podporu tradiční rodiny? Rád bych se zúčastnil s celou svou rodinou. Ještě jednou velké díky za vaší práci. Předem děkuji za pomoc. Pozdravem, pan Martin ze Šumavy. Tak, co se týče Istanbulské úmluvy, tak informace máme na stránkách
tradiční-rodina.cz. Jsou tam dokumenty a i letáky ke stažení. V těch letácích je to například popsáno velice srozumitelně a stručně. Nejdůležitější vlastně dokument, který k tomu máme, tak je analýza té Istanbulské úmluvy a její důvodové zprávy od Rady Evropy. Tam jsou k nalezení vlastně podrobnějíc všechno to, co ta Istanbulská úmluva obsahuje. A co se týče akce pro podporu rodiny, tak my jako spolek, když teda mluvím za tradiční rodinu, tak zatím nic neplánujeme, protože čekáme na to, jak se to s tou ratifikací vyvrbí a jak to bude pokračovat. Ono totiž to je to teďkon docela hektické, a to z toho důvodu, že pan minister Rakušan slíbil genderovým, feministickým a LGBT organizacím a celému tomuhle tomu uskupení, že prosadí všechny jejich body a návrhy, které v podstatě se jim do dnešního dne za předchozích vlád nepodařilo prosadit. No a protože pan Rakušan, a to vím z interních informací, chodí a brečí premiéru údajně tedy premiéru Fialovi na ramínko, že premiér nechává vlastně ty STAN a Piráty, protože to jsou ty dvě nejsilnější politické strany, nebo ne nejsilnější, ale politické strany s nejsilnějšími vlastně požadavky v těchto z těch směrech, takže je nechává jako ten kůl v plotě, tak z toho důvodu i Petr Fiala má nebo měl přistoupit právě na to, že jim tyhle ty ideologické nesmysly pomůže prosadit. Takže to je ten důvod, proč my zatím nemůžeme teď nic ani dopředu plánovat, protože my nevíme, s jakou rychlostí a intenzitou se budou tyhle ty věci, tyhle ty, řekněme, záležitosti legislativní, a chci upozornit, že je velice nebezpečné legislativní záležitosti protlačovat do parlamentu a potom teda samozřejmě senát, prezident, to je jasný. Takže my to sledujeme, uvidíme, ale jsme připravení, pokud by opravdu došlo k tomu, že ten termín toho projednávání nebo schvalování, ať už v jakém případě, by se blížil, tak určitě nějakou akci by jsme udělali, ale nejenom protestní, protože se protestuje teďkon hodně a vůči kde čemu, ale spíše takovou, aby bylo vidět, že ta většina má prostě jiný smýšlení a chce jiné směřování. Jinak nevím, jestli jste si toho teďkon všimli, ale Piráti se strašně rozčilují nad tím, že se Česká republika nepřipojila k žalobě na Maďarsko, protože Maďarsko údajně má diskriminovat LGBT lidi. Strašně se nad tím pohoršoval Ivan Bartoš, který je tedy z Pirátů samozřejmě, a já nevím, jestli ty Piráti a ten STAN, jestli mají něco lepšího na práci, nebo nemají něco lepšího na práci, než se zrovna věnovat těmhle těm ideologickým nesmyslům. Každopádně je tady jedna taková pozitivní věc, která se krásně projevila v Německu, protože politická strana vládní, FDP německá, tak ona, jak jsem vás už informoval, tak je tím hlavním, řekněme, protagonistou
těch nových reform tamní prorodinné politiky, kde chtějí prosadit ten institut svazků zodpovědnosti, protože manželství pro všechny už taky nestačí a je to zastaralý model. A byl tam ten skandál teďkon s tím, jak ministerstvo pro rodinu udělalo reklamu na ty blokátory puberty, chemickou kastraci proti desetileté děti, co tam chtějí dál udělat, no chtějí tam toho udělat hodně, tak samozřejmě voliči si tohoto všímají a tím, jak strašně FDP tlačilo na pilu, tak díky tomu v podstatě vypadli při posledních volbách ve volbách ze třech spolkových zemích. A to hned následovně za sebou. Protože lidi prostě tyhle ty ideologické nesmysly už jich mají plný zuby. Plný zuby. A my jsme na rozdíl od těch Němců tady teprve na začátku, protože u nás se toho zas až tolik v tomhletom směru nepohnulo. Když to v tom Německu už jsou dávno, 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 dávno vepředu. A je to samozřejmě, teď se tam ty lidi snad teda začínají obracet proti tomuhle tomu fanatismu duhovýmu, můžu-li to tak nazvat, když to tady u nás ty hlasy pro tenhle ten šílený fanatismus sílí a tak nějak ta opozice zas až tak hlasitá není. Takže uvidíme, každopádně by bylo pěkné, kdyby tak jako FDP ve volbách to právě toto téma jim zlomilo hlas, tak aby do budoucna i STANu a Pirátům byl stejným způsobem třeba právě díky tomuto tématu ve volbách ten vás zlomen taktéž. Tak a je přetahujeme, takže si dáme 15-minutovou přestávku, já vám pustím nějakou velikonoční veselější hudbu a pak se budu těšit na vaše SMSky samozřejmě a na vaše telefonáty hlavně a především. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u dnešního velikonočního vysílání studia Berlín svobodného rádia. Přestávka nám skončila. Pardon. Já vás opět vítám u dnešního. Tak mi to tu šlo dvojatě, takže se omlouvám. Tak a já mám tady ještě pro vás dvě takové zajímavé zprávy. Když už jsme hovořili o té Istanbulské úmluvě okrajově, tak jenom abyste věděli, co se děje v sousedních zemích, tak například pastoři z celého Irska žádají tamní ministerstvo, aby zastavili pornografii a genderovou ideologii ve školách. Pornografická a transsexuální ideologie je v našich školách podporována ministerstvem školství. To je nepřijatelné a musí to skončit. Pastoři obvinili ministerstvo školství v Irské republice z propagace pornografické a transsexuální ideologie, tedy na školách. Pastoři z celého Irska vyjádřili znepokojení nad tímto problémem a zaslali ministerstvu školství dopis, v němž vyzývají k ukončení propagace těchto materiálů mezi školáky. Informuje o tom The Christian Institute. V dopise se píše, že učitelé z náboženských škol, které se věnují náboženství, jsou v rozporu se zákonem. A je zajímavé, že právě vlastně ten rozpor, který vzniká skrze tedy tuto genderovou ideologii a náboženství,
tak si uvědomuje i česká vláda. Pokud jste slyšeli poslední vyjádření, tak zaznělo tedy směrem od české vlády, že právě toto bude ještě potřeba s církvemi například prodiskutovat. Pastoři dále uvádějí, že propagace takových materiálů je porušením práv rodičů a náboženského přesvědčení mnoha irských rodin. V dopise se uvádí, že děti, které se účastní školního vzdělávání, že jsou v rozporu se zákonem. Jako pastoři stojíme na straně rodičů a rodin, které byly poškozeny propagací pornografie a transgenderové ideologie v našich školách. Vyzýváme ministerstvo školství, aby respektovalo práva rodičů a přestalo takový obsah propagovat našim dětem. No a to je to, co my kritizujeme už několik let, že ta Istanbulská úmluva brutálně zasáhne do práv rodičů na vlastní výchovu svých dětí, protože rodiče nebudou mít vůbec žádné obrany. Pastoři rovněž vyzvali irskou vládu, aby přijala opatření na ochranu dětí před škodlivými účinky pornografie a transgenderové ideologie. V dopise se píše, že děti, které jsou v dětském domově, jsou v dětském domově. Vyzýváme irskou vládu, aby přijala opatření na ochranu našich dětí před škodlivými účinky pornografie a transgenderové ideologie. Jedná se o naléhavou záležitost a vyzýváme vládu, aby okamžitě přijala opatření k řešení tohoto problému. Obavy pastorů vyjádřily i další skupiny v Irsku, včetně rodičů a prorodinných organizací. Ty tvrdí, že propagace pornografie a transgenderové ideologie ve školách je pro děti škodlivá a porušuje jejich právo na bezpečné a zdravé vzdělávání. V závěru dopisu pastýři vyzývají k ukončení propagace pornografie a transgenderové ideologie ve školách v Irsku. Tvrdí, že takový materiál je pro děti škodlivý a porušuje práva rodičů a rodin v Irsku. No a v dopise se závěrem uvádí, vyzýváme ministerstvo školství, aby respektovalo práva rodičů a zastavilo propagaci pornografie a transgenderové ideologie v našich školách. Naše děti si zaslouží bezpečné a zdravé vzdělávání a je odpovědností vlády zajistit, aby tomu tak bylo. Takže, jak vidíte, tak i v zemích, které vlastně už dávno ratifikovaly tu Istanbulskou úmluvu, která je v podstatě velice nebezpečná, tak vidíte, že po té ratifikaci, kde se vlastně rozjelo ve velkém transgenderová ideologie, tak že se tam začíná stavět veřejnost nebo různé skupiny veřejnosti na odpor, protože už je to prostě přes čáru. My si toto můžeme klidně nechat ušetřit v případě, že se nám podaří tuhletu Istanbulskou úmluvu držet dál bez té ratifikaci. Tak a ještě tady mám jednu zajímavou zprávu a ta je od trošku jiného soudku a myslím si, že nevím, jestli je k smíchu, nebo spíše k pláči. Týká se Německa a německého ministra pro hospodářství, pana Habecka. A ta zpráva teda skutečně stojí za to. Jak jistě všichni víte, tak Němci teď za pár dní v podstatě už budou odpojovat zbylé jaderné elektrárny, což nikdo neví přesně, co to s energetikou všecko může udělat.
Pár věcí je naprosto jasných. Pokud by byl té elektrické energie nedostatek, nebo prostě by bylo potřeba navýšit tu kapacitu, tak jenom nastartování nebo znovu spuštění těch jaderných elektráren by trvalo několik měsíců. To není, že se zapne tlačítko a ta elektrárna naskočí okamžitě. Samozřejmě Němci mají v provozu rezervní uhelné elektrárny, protože jinak už by jim to tam ta síť dávno skolabovala a zřejmě nejenom jim, ale v celé Evropě by mohly být blackouty, takže jim nic jiného nezbylo. A teďkon dobře poslouchejte, co pan ministr německý Habeck provedl. Pokud je zaručena bezpečnost, je to podle něj v pořádku. Habeck nám totiž to tak nějak zmutoval v přítele jaderné energie, nikoliv ale té německé. Ukrajina se bude v budoucnu držet jaderné energetiky, řekl Habeckovi během jeho návštěvy v zemi ukrajinský ministr energetiky Herman Haluštičenko. Habeck si myslí, že je to v pořádku, pokud je zaručena bezpečnost. Němečtí ekosocialisté kolem Habecka, Berbokové a podobným jsou považováni za intimní nepřátele jaderné energetiky. Kdyby záleželo na nich, německé elektrárny, tedy ty nejmodernější a nejbezpečnější na světě, by byly dávno zavřeny. Sotva však tyto politické osobnosti překročily hranice Německa směrem do zahraničí, v tomto případě na Ukrajinu, tak se zbavili údajného ekologického uvědomění, které rádi přinášejí do okolního světa. A podobně jako Habeck nedávno na Ukrajině dokonce zmutovali v přátele jaderné energie. Tam se tedy Habeck setkal s ukrajinským ministrem energetiky Hermanem Haluštěnkem, který Habeckovi řekl, že Ukrajina bude jadernou energii využívat i v budoucnu. Pro Habecka je to, jak jsem říkal, zcela v pořádku. Jak ujišťoval minulé úterý pro německý zpravodajský kanál. Přímo řekl, Ukrajina zůstane u jaderné energie, to je naprosto jasné a to je také v pořádku, pokud budou věci fungovat bezpečně. Proto byly přeci postaveny. Naproti tomu v Německu má být jaderná energetika definitivně ukončena. A teď dobře poslouchejte. 15. dubna. Nejpozději v tento den mají být odstaveny poslední tři zbývající jaderné elektrárny Izár 2, Neckarwestheim a Emsland. Důvodem jsou údajná bezpečnostní rizika spojená s využíváním jaderné energie. Tuhletu zvrácenou lež tady rozjela samozřejmě Angela Merklová a její vláda. Bylo to po výbuchu japonské elektrárny Fukushima a ta hysterie, která se kolem toho rozjela, tak my už dneska víme, proč tomu tak bylo. Německé reaktory jsou přitom považovány za nejbezpečnější elektrárny na světě, na rozdíl od starobylých reaktorů na Ukrajině, které pocházejí ze sovětských dob. Jsou do značné míry totožné s reaktorem v Černobylu, který v roce 86 způsobil dosud největší jadernou havárii. Na reaktorech, které jsou v současnosti v provozu na Ukrajině, byly provedeny pouze drobné úpravy. Habeckovi je třeba připomenout, že Černobyl byl až do 26. dubna 86 rovněž považován za bezpečný. Pár dní před tímto výročím by se tedy Habeck měl zamyslet nad volbou svých slov, než vůbec otevře ústa. Takže jak vidíte, vážení a nebo slyšíte, vážení a milí posluchači, tak ta takzvaná hodnotová politika nezakořenila jen v České republice, je hluboce zakořeněná i v té německé. Reálná politika založená na faktech,
tak je naprosto upozaďována. Ale bohužel, jak je vidět, tak stále většině lidí ta hodnotová politika plná lží a ideologických nesmyslů stačí a realita je v podstatě vůbec nezajímá. Uvidíme, jak dlouho ještě vydrží. Tak, podíváme se. Tak, zprávy od vás nepřišly žádné, ani nemám od vás žádné telefonáty, takže já zopakuju telefonní číslo do studia 608 065 958. Teď je samozřejmě čas vyhrazený hlavně pro vás, pro naše posluchače, takže ho využijte, protože jsem tady dneska sám, tak budu samozřejmě moc rád, když se někdo z vás připojí ke mně do vysílání a alespoň na nebo alespoň v rámci toho dotazu, který jsem vlastně dával po začátku. Tak, a máme tady telefon. Tak nám to vyskočilo, tak já poprosím ještě jednou to zkusit zavolat. Tak, omlouvám se, nějak mi to tady vyskočilo na tom telefonu, takže klidně volejte dále, budu velmi rád. Tak, a než se nám volající dovolá. Zdravím, Zdeňku, jak vy slavíte Velikonoce? Díky, Honza Trutnov. Tak já Velikonoce slavím, v podstatě se dá říct pracovně, ale v neděli se vydám na cesty, takže tak po návštěvách a tak nějak si je zpříjemním, ale hlavně pracovně. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Haló, haló. Tak. Takže telefon nám tady nejde do počítače, tak to se omlouvám. Proč? Tak, dobrý večer, slyšíme se. Tak, bohužel se neslyšíme, nejde nám to do rádia, takže se moc omlouvám, netuším proč. Vždycky nám to pěkně fungovalo, tak teď nám to vypadlo. Ta technika tam mě jednou opravdu zabije. Tak. Já už z té techniky opravdu nemůžu. Vážení a milí posluchači, mě se normálně vypnul počítač, vypíná se mi tu telefon a už zase nevím, co se děje. Tak. Tak, halo, halo, slyšíme se? Tak, neslyšíme, takže já to udělám jinak. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, pane Václav, já vás taky zdravím. Proč mi se zdá, že ten Babiš je takový odtaživý, určitě jsme hrozně odtaživý, ale proč to tak je? On se bojí snad té opozice, koalice, bojí se snad, když vlastně komunu nemá nikdo rád, vlastně žalobšíku, koukají na okamžitě, tak on se bojí pověstí svojí, že se dá dohromady s Okamurou, nebo on se čeho se on bojí? Já tomu nerozumím. Tomuhle prostě nerozumím, protože i když tam byl takový ten sněmo, někdy se postavil vlastně ten Okamura tomu Babišovi vlastně, když mu tam vypnuli ten mikrofon, tak si všimněte, že on se od něj jakoby odtáhl ten Babiš. Tady ta koalice, co tady je, ta koalice,
tady dělá, co chce, každý den schvaluje něco, když on co den to š... Hmm. Dobře, děkuju vám moc za zavolání. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak, tohle je velice zajímavý dotaz, protože podle vyjádření Andreje Babiše z těch předchozích měsíců, let a podobně, tak vyplývalo, nebo pro mě aspoň vyplývá najevo, že Babiš se, o čem mluvil pán poslucháč, obával toho, aby nebyl vlastně mediálně zařazen do toho radikálního spektra. Což je docela, řekněme, směšný nebo usměvný, protože po Babišovi šli ještě vlastně ti jeho političtí protivníci ještě horšími nebo ještě s horšími argumenty, než je nějaký domnělý extremismus. Každopádně já se domnívám, podle toho alespoň co vím já, a možná by na to mohl v nějakém pořadu odpovědět i Tomio Okamura, nebo by mohl se o tom pobavit. Já si myslím, že tam spíš hraje roli mezi těmito oběma lídry politických stran osobní nějaká rivalita, nějaký osobní neschody. Určitý indicie pro toto tvrzení se ke mně dostaly, ale nemám to potvrzený nikterak stoprocentně, takže do toho nechci zabředávat moc hluboko, ale je možné, že je to právě způsobeno nějakou osobní rivalitou spíše než tou politickou. Co tam ale z toho politického hlediska může hrát nejzásadnější roli, tak je skutečnost, že SPD je pro referendum o vystoupení z Evropské unie, což samozřejmě je pro Andreje Babiše naprosto nepřijatelné, logicky. A tady bych to na té politické úrovni viděl jako tu největší překážku. Ovšem zase na druhou stranu v rámci nějakého koaličního vyjednávání by mohli se domluvit na nějakým kompromisu. Co se týče toho referenda o vystoupení z Evropské unie, tak já když vidím, jak dopadly poslední parlamentní volby, já když vidím, jak dopadly poslední volby do zastupitelstev, tak já bych to referendum rozhodně nepodpořil. Ne v téhleté době. Protože by bylo naprosto jasné, že by to referendum prostě nemělo šanci na úspěch a že by to jenom potvrdilo, pokud by se, nebo až by se vlastně v těch, až by v tom referendum vyšlo najevo, že většina je stejně pro to zůstat v Evropské unii, tak ještě by to potvrdilo a posílilo tu pětikolku a ty jejich voliče. Takže já bych do tohohle z toho se momentálně vůbec nepouštěl, ale je to můj osobní názor. Možná, že to lídři politických stran vidí jinak. Já se snažím být vždycky realistický, takže proto to vidím takto. Tak, máme tady další SMSku. Pěkný večer a díky za vaše vysílání. Máte nějaký veselý velikonoční zážitek? Tak já jsem rád, že tady
nám píšou i posluchači, kteří se zajímají o Velikonoce, když je máme, tak velikonoční zážitek, no, jestli je veselý, nevím, ale my jsme jednou na Velikonoce, to jsem chodil na základní školu, tak jsme vytopili celou školu, nebo ne celou, ale třídu naší a třídu pod námi, protože bylo horko už v tu dobu, takže to bylo velice zábavný, když jsme potom všichni dostali důdku a museli jsme vytírat téměř půl metru vody v učebně a v učebně pod náma, kde ještě ke všemu byla jediná barevná televize, snad na celém sídlišti v té době. A promáčený koberce a knížky, protože tam byla knihovna. Tak, nevíte podrobnosti o zavedení digitální měny v Rusku? No, to je dobrá otázka. Já jsem celý minulý týden se na to ptal, ale já toho ekonoma, se kterým diskutuju, tak on má teďkon 14 dní dovolenou, takže já jsem se bohužel s ním o tom nedokázal, nebo ještě neměl možnost podiskutovat, ale určitě, co se týče té digitální měny v tom Rusku, tak příští týden už vám k tomu poskytnu nějaké informace, jo? Protože já samozřejmě nemůžu vědět všechno, ale až se vrátí ten pan ekonom z dovolený, tak já se s ním o tom pobavím a samozřejmě vám dám všem vědět. Protože tohleto je zajímavé, že to nezajímá jenom vás, posluchače, ale zajímá to i docela hodně lidí a i politiky to zajímá v Německu. Takže po tomhle tom tématu rozhodně budu pátrat dál a dáme to 100% dohromady na příští týden. Tak. Zdravím, Zdeňku, vážím si vaší práce ve spolku Tradiční rodina. Nedomníváte se, že by bylo třeba trochu přitvrdit? Dcera 8 let mi začala nedávno vykládat, že její starší kamarád ze školy je gay a že je to prý lepší, protože jí to řekla učitelka v rodině. Tak já tohle to dočtu, ale teď tu máme. Tak, nedočtu, protože se mi vypnul telefon. Ne, já opravdu na tu techniku poslední dobou mám takovou smůlu, ale takovou smůlu, že to už ani není možný. Takovou nemá nikdo. Já nevím, co se to děje. Pracovní počítač dneska odešel. Minulej týden rádio, mixážní pult vyhořel. Telefon, ten se mi teďkon vypnul. Tady se mi vypnul studiovej počítač, jako já to opravdu nechápu. No, jsou to starší věci, takže asi proto. Tak, chviličku vydržte, než mi to tady nastartuje. Doufám, že se mi to nastartuje. No a je to teda děs. Tak, telefon už startuje, takže já se dostanu zpátky k té SMS-ce a třeba se nám podaří spojit se znova s posluchačem, který volal teďko, než se to vyplo. Tak, když se daří, tak se daří. Tak, já dočtu tedy tu SMS-ku. Dcera 8 let mi začala nedávno vykládat, že její starší kamarád ze školy je gay a že je to prý lepší, protože jí to řekla učitelka v rodině. Mám chuť jít s manželkou do školy a zeptat se učitelky, v čem to je lepší. Ale samozřejmě, musíme si vzít dceru sebou, jestli to neskomolila. Máte pocit, že tohle do školy patří a myslíte si, že být gay je lepší? Jan a Zdena z Moravy. Tak, já na tuhle tu zprávu odpovím velice rád. Za prvé, tohle do školy u osmiletých dětí rozhodně nepatří. Nepatří to tam, protože osmiletí děti nejsou za prvé vůbec sexuálně vyspělí
a za druhé v 8 letech je zajímají úplně jiné věci než nějaká sexuální orientace a podobný nesmysly. Takže já jsem naprosto radikálně proti tomu, aby se tohleto na školách pro takhle malé děti vůbec jim to předkládalo. Jak zaznělo z toho příspěvku, který jsem vám přečetl na začátku té druhé poloviny tohoto vysílání, tak tam nejde jenom o sexuální orientaci jako takovou, ale o prezentování v podstatě materiálů, takzvaných výukových materiálů hraničících až s pornografií. V Německu, když byla Ursula von der Leyen ministryní školství, tak nechala propustit do škol knížku, která pojímala o hrátkách na doktory, a v podstatě psychologové dětští a psychiatři se z toho mohli zbláznit, a rodiče také, protože to brali jako pobídku k pro pedofily. Jo? Takže to pak museli stáhnout. Tak zkusíme přijmout telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, prosím vás, to jsem ještě já bych na to, pokud dovolíte, malinko reagoval, co jste říkal vlastně o tom Babišovi a o tom Okamurovi. Povídejte. Teďka přece se nemůžeme bavit o nějakým referendu, o vystoupení z Evropské unie nebo z NATO nebo z něčeho jiného. Teď jde o to, aby se svrhla tahle vláda. Ano. Teď jde o to prostě, aby se postavili lidi proti téhle vládě. Aby se veškerá koalice, kromě teda pana Reichla, protože pan Reichl je prospěchář, prostě o tom nebudu teďka mluvit, ale prostě, aby se opravdu vlastenecké strany nebo ty opoziční strany, aby se dali dohromady, aby tahle vláda, Kriste pane, už konečně skončila, jinak tahle republika spadne na kolena. Nezlobte se na mě. A jestliže Babiš v tom vidí nějaký osobní zájmy oproti vlastně panu Okamurovi, a nevidí dobro téhle republiky, ale vplete do toho nějakého osobní, tak je to podle mě posera v politice, protože nemá co dělat. Mm-hmm. Protože teď musí jít stranou veškerý osobní záště nebo osobní dohady a takovéhle věci. Teď se musí všichni spojit tyhle opozice a teď musí jít tahle ta vláda. Nebo já do dalších voleb bude tahle ta republika na kolenou, pokud se to teď neudělá. Tak tahle republika bude napomínat, nikdo nepomíná. Díky moc, naslyšenou. Tak to, co říkal pan poslucháč, já s ním naprosto souhlasím, úplně naprosto ve všem, co řekl, má absolutní pravdu a já jenom doufám, že Andrej Babiš nabide zdravého rozumu v tomto a skutečně nakonec se rozhodne, že s tím SPD do té koalice půjde. Protože pokud by vyhrál v příštích volbách, ano, by v příštích volbách vyhrálo a šlo by do koalice opět s nějakou, jak on to sám nazval v tom svém vystoupení s tou takzvanou tradiční demokratickou stranou, no tak to bude opět úplně o ničem, protože bude mít opět svázaný ruce, opět nebude moc prosadit se proti ním a opět oni si ho stejně dřív nebo později, tak říkajíc, namažou na chleba. Takže to za prvé, a z druhé strany otázkou zůstává, kdo s ním by z těchto takzvaných tradičních stran potom do té koalice šel, stejně by mu, nebo je možné, a já si myslím, že to je i pravděpodobné, že mu stejně nikdo jiný než SPD jakožto potenciální koaliční partner prostě nezbyde. Takže já s tím naprosto souhlasím, s tím, co říkal pan volající před chvilkou. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, máme tu další telefonní hovor. Dobrý večer.
Dobrý tady večer. Posluchačka Věra ze severních Čech. Zdravím vás, paní Věro. Velice vás vítám. A samozřejmě všechny posluchače, kteří poslouchají teďka v pátek, prostě tento pátek. Ano. Ale takhle, já jsem se chtěla zkusit ti dovolat, a to kvůli dvou věcem. Mm-hmm. Jednak tam byla ta SMS-ka, která se týkala vlastně dětí a mládeže, tak jsem jenom chtěla tak to trošku víc jak si vyzdvihnout to, že má být 13. na Novotného lávce v Praze, takže je to pro Pražáky anebo kdo by chtěl, od 17 hodin je tam pořádá to ten Čumpelík, cesta, česká cesta z covidu. A téma bude právě poškození dětí a mladé generace. Aha. Takže takový, může to být zajímavý, protože to téma je svým způsobem docela odvážné. Tak to rozhodně. V podstatě. A je to vlastně v návaznosti k tomu tématu covidu a očkování, no a dalších věcí, že jo, které se podepisují na mladé generaci. Mm-hmm. Tak jenom mě to tak jako napadlo to říct do éteru pro ty, které by to zajímalo a kteří by si to chtěli vyslechnout, co se tam vlastně bude povídat. Dobře. No, já teda pražská nejsem, takže a asi to já se svým zdravím, já to mám trošku složitější s nohama, ale taky bych se ráda tam třeba dostavila, kdybych jenom trošku víc ještě mohla, no. Já bych tam taky rád přišel, kdybych měl na to čas a neměl bych tolik práce kolem sebe a hlavně, kdybych byl taky někde poblíž, protože já v té době bohužel budu určitě 100% v Německu. A já tam hlavně budu, já tam mám termín u lékařů, nic příjemného, takže z toho důvodu se tohohle z toho nebudu moc zúčastnit, no. No a to tak pro ty, kteří budou moct. A pak ještě jsem chtěla říct o jedné věci, která vznikla díky tomu, že jsem poslouchala jeden váš pořad. Já už jich samozřejmě poslouchala víc, ale v tom jednom jste nechal promluvit pana Kuthana, kterýho jste údajně někde na té konferenci o Istanbulské úmluvě. Jo, to bylo ohledně té jeho knížečky. Ano, ano. Přesně tak, tak, tak. Tak jsem k tomu chtěla také něco. A to, že kdyby to někoho zajímalo, tak 11.5., takže to je v květnu, 11. ve čtvrtek, 17.00, bude pan Kuthan mít své povídání i s tím hraním na kytaru a bude to v Centru pro sluchově postižený v Ústí nad Labem Hrnčířský 53/18. Tak to je skvělý. Tak to je úplně skvělý, že jste takhle ty termíny dala dohromady, že jste je poskytla takhle našim posluchačům. Tak jestli byste to mohl třeba pak případně ještě někdy jak si zopakovat pro ty, co to třeba neslyšeli nebo si nestihli poznamenat. Určitě. Tak jo. Dobře. A ještě já se zeptám, vy jste údajně, já jsem neslyšela dnešní pořad od začátku, přiznám se. A tady jste dal nějakou otázku nebo něco takového, co jsem tak jako zaslechla, nebo o ničem. Já jsem dával otázku na začátku první, vlastně, no, na začátku toho prvního bloku vysílacího, že mám takový pocit, že se nám začíná Andrej Babiš stávat, řekněme, takovou skutečnou opozicí politickou, už jenom díky tomu, že začal používat výraz, který používá v Německu AfD pro označení těch starých skorumpovaných stran a ten výraz je tradiční strany. Jo? A co si o tom posluchači myslí? Protože to nikdo jiný nepoužívá. To skutečně používá jenom AfD. Tak proto mě to tam zaznělo a hned jsem si toho všiml. Jo, a začal to používat Babiš. Tak jestli se nám nezačíná opravdu tak nějak jako směrovat trošku jiným, lepším směrem, no ale jako já z toho nevyvozuju žádný jako extra závěry teda, jo.
To bych se asi taky přikláněla k tomu, že nevidím, že by to mělo takovej jako výsledek v jeho nějakým, řekněme v uvozovkách obrácení trošku. Jako, ale je fakt, že on je zvláštní. No tak tím způsobem se každý zvláštní, ale vyznám se jinak. Jakože taky mě třeba, když člověk tak poslouchá, já nevím, jako jeho, co tam říká odborářům, tak... tak by mu skoro jako to vypadá někdy docela věrohodně, jaksi, ale otázka je, nakolik je to věrohodné, no, to je právě to, přesně nakolik tak. On opravdu, jako jestli to, co říká, když říká ano, tak je to opravdu ano, je ano, ano, nebo je ne, ne.